Pěkně vás vítám u dalšího videa jednou stopou v speciálním místě tady ve Francii. Pas Little Saint Bernard. Mapu vám dám hnedka dolů do popisku, abyste se mohli podívat. A tohle je nový video a nový experiment, nový playlist, kterým bych chtěl zachycovat úžasné silnice na motorku v Evropě a kdekoliv na světě, kde se mě podaří být. Myšlenka je taková, že já najedu ročně asi 60 000 km na přímém testování motorek a přijíždění pro radost, a je to prostě moje primární aktivita v životě. No a některé ty silnice prostě staré, stojí za starou bačkoru, a některé z nich nabízí teda, jak vidíte, úžasné scenérie a úžasný požitek, který bych vám chtěl zprostředkovat. A potom časem z toho udělat třeba velký playlist nebo velkou mapu, kde se můžete podívat, až se budete připravovat na cesty. No a společně s váma sdílet právě tyhle ty dobré zážitky a doufám, že mi taky napíšete tipy na vaše silnice. Tak já jsem se zbavil aut s návěsy tady na silnici, která jinak nabízí teda neskutečné výhledy a má docela nízký úroveň dopravy, aspoň takhle 20. června 2019, jak jsem tady, je pátek, pracovní den a doprava je na velmi nízký úrovni. A tahle ta silnice vede z Francie, asi jsem myslím, že tak 100-120 km, nevím to přesně, od Grenoblu. Na svojí cestě na Yamaze XSR 900 po ose ze Gran Canárie přes trajektem na Huelvu a potom do Huelvy. Oh wow. A potom z Malagy 3000 km po okreskách, ale to vám řeknu zase někdy jindy nebo někdy v komentářích, protože teďka je potřeba si užívat opravdu nádherných scenérie po všech stránkách. A to bude přesně adept na silnici, který bych chtěl schraňovat tady po tom playlistu na YouTube a potom na mém webu a tak dále. Úžasný. Kombinace krásného svezení a scenérie, na který se je radost koukat. Samozřejmě potom to trošičku odvádí pozornost od řízení a je potřeba zvolnit a spíš si užívat života a krásy okolo sebe, než nějaký adrenalinu. Tím spíš, že já tady jdu poprvé, takže vy máte zprostředkovaný moje pocity, real time. Není to připravený, jedu tady poprvé. No, tak já už jsem ujel asi 20 km pěknýma zatáčkama, asfalt byl takovej všelijaký, někdy novej a někdy takovej rozbitější, furt to samozřejmě nebyl taková špatnost, jako je nevětšině České republiky, ale tak možná na nějakým právě tom cestovním enduro by to bylo lepší než tady na naháči Yamaze XSR 900, ale teďka vidím, že ten nejscéničtější a nejkrásnější úsek se přede mnou asi teďka otevírá. 8 km, to mám právě teďka na hranice italský, přede mnou jede Ital na čem jiným než na Moto Guzzi V85 TT, pěkně na styl. Aha, tady máme vodu. Takže opatrně. Za těch posledních 20 km doporučil bych opatrně, říkám, někdy to tam je skvělý, ale někdy jsou ty zatáčky trošku nečitelný, z ničeho nic ta zatáčka se třeba utáhne a tak, takže pokud tady budete mít cestu, tak určitě doporučuji opatrně. Ale to samozřejmě platí pro jakoukoliv silnici. Nádhera. Vidíte, že úroveň dopravy je velmi nízká. Oh my god. Oh shit. Tak tohle je teda hustý. To je hustý. Tak docela tady fouká, máme tady kolipak 23 stupňů, ale řekl bych, že to je teda o něco míň, protože trošku chladnu. No tak úplně tady vidím, že na tady tu atmosféru by se fakt hodilo nějaký pohodlnější cestovní enduro nebo nějaký dvouválec, nějaký kliďas. Tady máme Bavorák a 1150 Bavorák, další RTčko starý. Tady nový 1250 asi RT, tak to by možná bylo takový pohodovější si jen tak vychutnávat. Trošičku rozbitý teda asfalt, ale vychutnávat si tuhletu geografickou nádheru a kombinaci barev. Fakt pěkný, tyjo. Takže teďka nevyužiju potenciál naštvanýho, věčně naštvanýho naháče Yamaha XSR 900, ale vůbec nevadí. No tak to je krása.
Ta první pasáž, těch prvních 15-20 km, než začala tady ta, tak byla podstatně rychlejší, dá se tam najít opravdu pěkný, rychlý silnice, což z toho dělá v celku 30 km motorkový nádhery. Wow. Jako zapomenutý koucet a to na mě působí tady. Tamhle vede nějaká pěkná šotolinka. Nevím, jestli to tam je dovolený, ale pokud jo, tak ještě víc bych tam teďka chtěl letět na ten R700 nebo na nějaký Enduro nebo Scrambleru. Tyjo. Můžu vám říct, že jedu na Yamaha XSR 900 z Kanářských ostrovů, jak jsem říkal, a potom z Huelvy a z takového přístavního města přes Malagu, celkem 3000 km a už dokonce na tyhle trase mám na to. Moment. Aha, 3300 km. A tohle je zatím to nejscéničtější a nejzajímavější, co jsem na svoji cestě viděl, a to jsem už jel přes Andoru a přes Pireneje. A tohle to teda není to jízdně nějak, kdo ví, jak brutálně zajímavá silnice, jestli člověk užil adrenalin v zatáčkách, ale aspoň teda ne v tady ty druhé části, ale hoši, tak dobrý tohle. Na podívanou, na sklidnění a rozmýšlení si věcí běžného života. Moc pěkný. A 1188 metrů nad mořem. Vypadá to, že ta italská strana bude extrémně relaxační a nádherná, to si dám za chvíli, to už nezachytím na video. Ale tímto teda zdravím z prvního videa o silnicích, který bylo takový, bych řekl, uklidňující, v pomalejším tempu, než je asi u mě obecně zvykem. A samozřejmě tady ty videa budou mnohem méně obsahově nabitý a nebude to zdaleka pro každýho, dokoukáte na moje videa, to mě je úplně jasný, to, že to prostě obsahově není až tak zajímavý asi, ale pro toho, kdo se chce podívat se mnou na úžasný místa, tak nech se páčí. Důležitá výzva ještě, kromě díky za lajky, sdílení, komentáře, odběry a tyhle věci, napište do komentářů vaše silnice určitě, který máte rádi na světě nebo v Evropě, a třeba co se vám na nich líbí, jakýkoliv tipy budu moc ráda. Hrozně rád se tam jednou podívám, a ať už si to natočíme, anebo jen tak si to užít, protože o tom to je. Tak moc díky za sledování a já jdu tady rozjímat a užívat, protože to je... No, zítra zase budu už někde u Plzně a tohle je jiný kafičko. Tak zatím čau.